Na 10 hodinách nepřátelský muž 100 metrů. Na 11 hodinách nepřátelský raketometříci blízko. Všichni, vystupovat. Provedu. Připraven. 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 Pozice zajištěna. Žádné stopy po podezřelém. Pokračujeme v průzkumu. Rozumím, pokračujte. Jsme stále na příjmu. Konec. Nepřátelský muž na 12 hodinách 200 metrů. Všichni, pojď zpátky. Provedu. Tři. Ošetři kulometčík. Všichni, zpátky. Provedu. Všichni, zpátky. Provedu. Na 6 hodinách nepřátelský muž 100 metrů. Všichni, zastavit útok. Všichni, pojď zpátky. Provedu. Všichni, nastup do auto. Provedu. Čekám. Čekám. Připraven.